was you. Been the prince, I've been the pop, been the star and played the fool, been the winner and the loser, in between them two. No matter who I might become or who I've been before, I will always be snoubenci, milí svatební hosté. Dnes jsme se společně sešli v tento pro vás všechny jistě krásný den, abychom spojili životy dvou skvělých lidí, Evelíny a Honzy, kteří se rozhodli vstoupit do svazku manželského. Stal se rok 2018 a pro Evelínu nastala pracovní změna. Do firmy Pfizer na finanční oddělení přišel nový manažer. To ještě netušila, že nezůstane u jedné změny, a příchod Honzy na pracoviště bude mít i další veledůležitý vliv na její život. Počátku nic nenasvědčovalo tomu, že by spolu měli být. Dokonce Honza Evelínu tak trošku štval svojí důsledností a soustředěním se na své věci. Společná práce vyžadovala spoustu komunikace, která se leckdy protáhla až do pozdních nočních hodin a z komunikace pracovní se stala komunikace osobní, důvěrná a pak to všechno začalo. První rande v kafé Louvre na divadelním představení Malý princ, další setkávání, zásluby v době covidové, společné bydlení v Letňanech s Příkem Májou, kterého mají oba moc rádi. Za těch 5 let měli snoubenci možnost se vzájemně důkladně poznat a objevit navzájem vlastnosti, kterých se jeden na druhém váží. Přejme Evelíně a Honzovi, ať je jejich vztah krásný, pevný a vydrží navždy, ať si dále váží jeden druhého, neboť, jak řekl Malý princ, uvědom si, že se navždy stáváš zodpovědným za to, co jsi k sobě připoutal. Přejme jim také co nejvíce společných chvil při aktivitách, které je oba baví. Jak mi oba řekli, baví je spolu cestovat po České republice i po světě, a to jak pěšky, tak na kole. Baví je procházky s Májou, baví je navštěvovat kulturní představení, zejména divadlo, a také společné chvilky strávené při gastronomii. Žádný vztah, ani žádné šťastné manželství nemůže fungovat bez lásky. Přejme proto Evelíně a Honzovi, ať nikdy nepohasne prvotní impuls jejich vztahu, tedy láska.
started to question.